na sílu, Pavel Macek, vítám vás v závěrečném díle Školy dechu. Naučili jste se několik jednoduchých testů, pomocí kterých si můžete ověřit, jak se zlepšujete. Prozradil jsem vám ty nejdůležitější a nejzákladnější informace k tomu, jak dýchat přes den v běžném životě, protože to je priorita číslo jedna. Naučili jste se několik jednoduchých a i několik náročnějších cviků, jak zlepšit dýchání a tím potažmo zdraví a fyzičku v jakémkoliv sportu a fyzické aktivitě, kterým se věnujete. No a dneska to uzavřeme něčím pohodovějším, relaxačním cvičením na lepší usínání. Cvičení je následovné. Jmenuje se 4-7-8. A 4-7-8 jsou sekundy, po které buď nadechujete, zadržujete dech po nádechu, a nebo vydechujete. Takže 4 je nádech. Nadechnete se nosem po dobu 4 sekund. 7 je zádrž dechu po nádechu. Zadržíte dech po 7 sekund. No a pak po 8 sekund budete vydechovat ústy, uděláte trubičku a s takovýmhle zvukem budete vydechovat. Takže předvedu. Nádech. Zadržený dech. A výdech. Několikrát zopakovat. Dáte dvakrát, třikrát a pak se ráno zbudíte. Doufám, že doporučení, jak dýchat v běžném životě přes den a v noci, a stejně taky cvičení, které jsem vás naučil v tomto seriálu, budou pro vás přínosná, že vám zlepší nejenom zdraví a fyzický výkon ve vašem vybraném sportu, ale obecně kvalitu života. Přes den dáme zhruba 19 až 21 tisíc nádechů a výdechů a je velmi důležité, jaké budou. Dech je život, takže pokračujte v dýchání, dýchejte správně, dýchejte lépe a užívejte života. Těším se na viděnou, ať už u nás v gymu, na některém z našich seminářů, a nebo v online světě. Zdar a sílu!